tady znáte to? Máme tady Tebi, ano, a o tom vám něco řeknu. Já vím, že mnozí to používáte, mnozí to máte rádi, takže o Tebi vám něco řeknu bližšího. Tebi nebo také lahutkové droždí, nebo také se říká francouzské droždí, takže ho můžete znát na různo. Nicméně Tebi je přírodní ochucovanost antioxidanty, má skvělou chuť, výborně chutná. Také studie z roku 2022 říká, že má vysoký obsah bílkovin, což je skvělé pro ty, kteří chtějí zhubnout, nebo pro ty, kteří chtějí nebo se snaží budovat svalovou hmotu. Navíc je bezlepkové a není zpracováno geneticky, což je velice výhoda v dnešní době. Je trvanlivé a snadno se uchovává. Můžete ho mít, já to mám doma ve sklenici a můžete to mít jako dlouhou dobu, nepokazí se vám to. Je to sušené, deaktivované droždí, takové sušené vločky. A kvasinky, které droždí vytvářejí, se nechají namnožit a hotové droždí se potom suší a zároveň se zahřívá na teplotu vyšší než je 40 stupňů. A to je proto, aby to droždí přestalo být aktivní. A protože není aktivní, tak z toho nic neupečeme, protože tou vysokou teplotou se zničí ta aktivita. Je bohatým zdrojem vlákniny, sacharidů, bílkovin, vitaminy skupiny B, chromu, selenu, obsahuje přirozený glutamat. Glutamat znáte v různých příměstích, potravinách nebo některé vegety jsou a ten glutamat sodný není pro nás zdravý. A ten má přirozený. Do jídel ho nepřidáváme jen tak trošičku, jak třeba solíme nebo tak, ale můžeme ho přidávat po lžíci. Lze konzumovat přímo nebo jako zastudena, nebo můžeme ho i teplně upravovat. Můžeme přidávat do jídel, které teplně upravíme. Nelze se tam předávkovat vitaminy, i když je tam vitaminová bomba. Nelze se teda předávkovat a je přirozeně bezlepkové, to znamená, kdo má celiakii, může Tebi používat. Teď se podívejme, co podporuje. Podporuje zdraví nervového systému, protože obsahuje vitamin B12, který je nezbytný pro tvorbu takzvané mělinové pochvy, což je taková ochranná vrstva, která obklopuje nervové buňky. Ta mielinová pochva je zodpovědná za izolaci právě těch nervových vláken, které zajišťují takový efektivní přenos těch nervových signálů mezi buňkami a vlastně dalších orgánů v našem těle. Nedostatek vitaminu B12 může vést k poškození právě těch nervových buněk a způsobit nám různé neurologické problémy. Nedostatek například bývá častý u veganů, protože oni vlastně nejsou ani na lakto, že, té stravě. Dále podporuje zlepšení trávení, to znamená, že tiamin obsahuje Tebi a vlastně působí na správnou funkci trávicího systému. Pomáhá tělu přeměňovat sacharidy na energii, což je vlastně klíčový proces při trávení potravy. Nedostatek tiaminu vede k závažným potížím, vede k únavě a k sníženému využití potravy, že vlastně všechno, co by mělo tělo využít, tak často neuvyužijeme a Tebi nám to podporuje. Posílení imunitního systému. Tak obsahuje zase ještě riboflavin, B2 vitamin a B3 vitamin niacin, které posilují nervový systém. Riboflavin pomáhá udržovat zdraví pokožky a sliznice, které vlastně slouží jako první linie obrany proti infekcím. To znamená v nosu, v ústí, dutině, můžeme něco vdechnout nebo prostě do úst nějakou infekci si vnést. Další vitamin B3, niacin, podporuje tvorbu bílých krvinek, což je zase klíčové proti infekcím a nemocem. Dále Tebi působí jako
antioxidanty pro ochranu buněk, obsahuje minerál selen, který působí jako silný antioxidant. A ty antioxidanty přispívají právě k ochraně naší buňky před poškozením právě těch volných radikálů, které zapříčinují takzvaný oxidativní stres a tím poškozují naši DNA. Oxidační stres je spojen s různými nemocemi, například s rakovinou a se stárnutím. Podívejme se, co teby všeobecně dohromady obsahuje. Obsahuje vitamin B1, to je tiamin, B2 riboflavin, B3, niacin, B6, pyridoxin B8, inositol, vitamin H biotin, laktoflavin, kyselinu pantotenovou, listovou a další kyseliny a také rostlinné bílkoviny. Doktor Schneider zmiňuje další důležité látky, jako je arginin, o tom jsme už tu mluvili, když jsem mluvila něco o ořechách nebo ořeších. Cystin, histidin, izoleucin, leucin, lysin a metionin a taky další jiné. Podívejme se, k čemu pomáhá. Pomáhá při udržení tělesné váhy a dobré kondici. Dobrý je pro těhotné i pro kojící ženy, snižuje hladinu LDL cholesterolu, doplňuje nám do těla potřebné vitaminy a minerály a stačí nám, když sníme jednu polévkovou lžici denně. Přispívá nebo pomáhá nám při onemocnění žaludku, střev, nenadýma, pomáhá lidem s vysokým krevním tlakem, při vyčerpání organismu. Mluvíme stále o tebi. Pravidelným užíváním se vyhneme onemocněním srdce, celého oběhového systému, má vliv na imunitní systém, žlázy z vnitřní sekrecí, zánětům střeva, vývojovým a růstovým poruchám, chudokrevnosti, určitým typu migrén také a vitaminoze. Tebí taky obsahuje chrom, tak bych se tu o tom zmínila, že chrom vlastně udržuje naši hladinu cukru v krvi, snížení cholesterolu v krvi, napomáhá vstřebávat tuk a sacharidy a přeměnit je vlastně v energii. Napomáhá taky transportovat cukr do jater a svalů, kde je pak využíván. Podstatný vliv má na ovládání takzvaného vlčího hladu, že máme strašně velký hlad, a někdy už po jídle nebo po obědě a někdo má ještě takový vlčí hlad, tak právě může to být i nedostatkem právě toho chromu. Dále pomáhá nebo zlepšení látkové vyměny tuku. Je to taky dobré pro prevenci diabetiku druhého typu. A taky chrom působí jako vyšší ukládání energie ve svalech a v jatrech. Můžeme ho použít do polévek, do gulášu, do pomazánek, do humusu z cizrny, do omáček, do karbanátek, ty už jste tu i ochutnali, luštěninové a obilninové pokrmy, nebo taky, jak děláte řízky, tak můžete v tebi obalit, nebo si posypat popcornem, nebo nasypat na chlebíček. Prostě využití je daleko sáhlé a když ho začnete používat, tak sami ještě uvidíte, do čeho všeho to ještě můžete dát. Takže to je tohle droždí, takže Anka ho připravila a k ukázce i k mání, protože v obchodě to je dosti drahé, ale vlastně, když jsou ty možnosti, jakoby se ve větší množství a my k tomu přispějeme, pak to máme levnější.